Myslím, že jsme měli výborný vstup do utkání, prakticky těch prvních 10-12 minut jsme dominovali, bylo to 1-0, pak nesmyslně jsme od toho ustoupili, začali jsme couvat, změnili jsme tu hru, nepochopitelně, nevím proč, a najednou samozřejmě soupeř vožil, vytvořil si tlak, přesilovku, navíc z nich hned dal gól a potom v těch zbylejch 4 minutách první třetiny byl poměrně nebezpečný. My jsme tam nepůsobili dobrým dojmem, důležité bylo, že jsme po druhý neinkasovali. K čemu jsme si samozřejmě řekli, co je potřeba, a myslím si, že od druhé třetiny už potom ta naše hra zase se zlepšila a zaslouženě jsme odskočili soupeři a asi poslední takovej zlomový moment byl ten rychlej gol na 5-1 na začátku třetí třetiny, čím jsme asi eliminovali možný tlak, aby se soupeř nějakým způsobem vrátil do zápasu. Takže určitě hráčům musíme za výkon poděkovat a myslím si, že je dobře, že jsme využívali dneska přesilové hry. Tak já na to navážu, my jsme víceméně hráli akorát posledních 5 minut v první třetině, jinak víceméně jsme na tom ledě neexistovali. Plzeň byla ve všem lepší v soubojích, v bruslení, víceméně přečela nás úplně ve všem, takže pro nás zklamání jediný, co tak omluvit se asi fanouškům a poděkovat jim, že i za takovýhle stavu při nás stáli a ještě nás pozbuzovali.